Loňská řada Xiaomi Mi 9T získala u fanoušků obrovský úspěch díky kvalitnímu OLED panelu bez výřezu, no a také praktické výjížděcí kamerce. Letos je ale všechno trochu jinak a v tomto videu se podíváme na nový Xiaomi Mi 10T Pro, který má LCD panel, nemá výjížděcí kamerku a řekneme si, jestli to dokáže vyvážit něčím jiným. Xiaomi 10T Pro k nám na test dorazil ve stříbrné barevné variantě s takovými matnými zády, které vypadají velmi pěkně, ale na druhou stranu si na nich určitě všimnete výrazného modulu fotoaparátu. Ten navíc hodně vystupuje nad povrch zad, takže se telefon na rovném povrchu houpe. Pokud ale chcete houpání eliminovat, můžete využít dodávané ochranné pouzdro, které najdete přímo v balení. No a takovou kuriozitou je, že by mělo obsahovat také stříbrné nanočástice, takže by mělo být antibakteriální. Co se týče kvality zpracování, tak tady není absolutně co vytknout, telefon je také o trochu těžší, má zhruba 220 gramů, takže o něm v ruce budete určitě vědět. Nicméně to, jak sedí v dlani, je poměrně solidní, drží se pohodlně a ovládá se pohodlně. No a velkým plusem tohoto modelu je podle mě kapacitní čtečka otisků prstů na straně, respektive na pravé straně, která funguje opravdu bleskurychle a je rozhodně spolehlivější než čtečka otisků prstů v displeji. Na rozdíl od Xiaomi Mi 9T pro vás ale možná bude mrzet absence 3,5 mm audio konektoru. Chuť vám mohou spravit dva reproduktory, jeden na spodní straně a jeden nahoře, které vytváří solidní stereo efekt. Při přehrávání zvuku si můžete všimnout, že tam trochu schází basy, ale ta celková kvalita není špatná a na nějaké sledování videí nebo občasný poslech hudby zcela dostačí. Mnozí uživatelé mohou mít také výtku k displeji, který má úhlopříčku 6,67 palců a jak už jsem říkal na začátku, jedná se o IPS LCD obrazovku. To v praxi znamená, že barvy nejsou tak saturované, nejsou tak pěkné a líbivé jako u OLED panelů a zároveň jsem si všiml, že na horní straně a také v oblasti výřezu pro selfie kamerku si můžete všimnout malého prosvítání. Stále se ale jedná o velmi kvalitní panel, dokonce bych se nebál říci, že u IPS LCD panelu jeden z nejlepších, se kterým jsem se kdy mohl setkat. No a velkou měrou se na tom pochopitelně podílí ona zvýšená obnovací frekvence, která je navíc adaptivní. Takže můžete mít nejen 144 Hz, ale také třeba 90 a samozřejmě také klasických 60 Hz nebo dokonce 30 Hz, pokud si prohlížíte něco statického. Takže telefon, respektive ten displej, se snaží chytře na základě toho, co si zrovna prohlížíte, upravovat obnovací frekvenci, tím zároveň šetřit baterii, no a uživateli nabídnout ten nejlepší možný zážitek. Zároveň nechybí podpora HDR10+, takže pokud si prohlížíte kompatibilní videa třeba na YouTube, tak ten obraz bude ještě pěknější. No a je samozřejmě na každém z vás zvážit, jestli byste preferovali raději OLED, třeba s 60 Hz obnovací frekvencí, nebo raději tady tento IPS LCD panel. Z výhod tohoto displeje bych zmínil ochranu Corning Gorilla Glass 5 nebo také fakt, že je ten displej v podstatě plochý, nemáte tam žádné zaoblené okraje, což může být také pro některé uživatele plus. No a tím se dostáváme k výkonu Xiaomi Mi 10T Pro, protože se uvnitř nachází Snapdragon 865, doplněný o 8 GB operační paměti a tady tento telefon můžete pořídit se 128 nebo 256 GB úložištěm typu UFS 3.1, takže je to v podstatě to nejrychlejší úložiště, které na trhu můžete získat. No a co se týče paměťových karet, tak ty tady opět nejsou, takže se můžete spolehnout pouze na to integrované úložiště, případně na cloud. Takže je určitě dobré zvážit, kterou paměťovou verzi si chcete koupit. Telefonu díky tomu výkon rozhodně neschází, takže můžete hrát jakékoliv hry na ty nejvyšší detaily zcela plynule. No a o dlouhou výdrž se tady stará baterie o kapacitě 5000 mAh, kterou můžete nabíjet drátově a to výkonem až 33 W. Díky tomu můžete Xiaomi Mi 10T Pro nabít z 0 na 100% zhruba za jednu hodinku, což je velmi slušný výsledek. Bezdrátové nabíjení tady schází, ale vzhledem k tomu, že výdrž tohoto telefonu činí přinejmenším jeden den, i pokud byste ji používali opravdu hodně náročně, hodně hráli, byli na internetu, sledovali videa a tak dále, tak to podle mě není až takový problém. Během víkendu jsem se bez problému dostal až na 2 dny používání. Na dlouhé výdrži se podílí také operační systém, máme tady Android 10 s nadstavbou MIUI 12, takže tady máte všechny
funkce od Xiaomi, máte tady režim pro vylepšení herního zážitku, kdy vás nemusí nikdo obtěžovat, můžete vlastně ušetřit paměť na ramce a tak dále. Je to vlastně klasické MIUI prostředí, někomu se líbí, někomu se příliš nelíbí. Je hodně podobné také vlastně iOS. No a teď se pojďme podívat na fotoaparáty, protože ten vystouplý modul má pochopitelně svůj důvod. A tím je 108 megapixelový senzor se světelností f1.7, který klasicky skládá 4 pixely do jednoho, takže to není třeba stejný snímač jako u Samsungu Galaxy Note 20 Ultra, kde skládá hned 9 pixelů do jednoho. Je to vlastně stejný snímač jako už u jednoho předchozího Xiaomi, které mělo rovněž 108 megapixelové rozlišení. Důležité je tady zmínit, že snímky nevypadají vůbec špatně. Fotoaparát dokáže zajistit velmi slušný dynamický rozsah, pěkné podání barev, samozřejmě vysokou úroveň detailů, a to obzvláště pokud fotíte v tom 108 megapixelovém rozlišení, kde se vám na druhou stranu už ale trochu zhoršuje právě onen dynamický rozsah. Takže si myslím, že to standardní focení v tom 25 megapixelovém rozlišení tady v tomto případě, protože Xiaomi Mi 10T Pro z nějakého důvodu neskládá 4 pixely do jednoho s tím, že z toho vyleze 27 megapixelová fotka, ale 25 megapixelová fotka, vypadají velmi dobře. No a za zhoršených světelných podmínek nebo třeba v noci můžete využít noční režim, který vám snímky pěkně prosvítí. Pokud byste si chtěli naopak vytvořit nějaké kreativní makrosnímky, tak tady rozhodně máte možnost. Máme tady totiž 5 megapixelový makrosenzor, který fotí opravdu velmi pěkně. Na poměry makrosnímačů v telefonech se řadí rozhodně k těm lepším. No a pokud si dáte chvíli čas, tak můžete vytvořit opravdu pěkné záběry. No a nakonec tady máme 13 megapixelový ultraširokouhlý objektiv se slušným záběrem, takže to vyfotíte opravdu mnoho, a ten rovněž nenabízí vůbec špatnou kvalitu. Za dobrého světla vyfotíte pěkné snímky s dostatkem detailů a také solidním dynamickým rozsahem. Fotoaplikace telefonu je opravdu hodně detailní, máte tam spoustu možností nastavení, můžete také natáčet v 8K rozlišení, no a zároveň bych chtěl tady ještě vypíchnout možnost dvojnásobného přiblížení, které ale ovšem je v podstatě bezdrátové, protože tam dochází k výřezu z toho 108 megapixelového snímku, takže tady tento dvojnásobný zoom není vůbec k zahození. Xiaomi Mi 10T Pro je podle mě opravdu velmi dobře vybavený telefon a pokud mu dokážete odpustit IPS LCD panel nebo průstřel v obrazovce, tak budete rozhodně spokojeni. Má totiž dostatek výkonu, kvalitní fotoaparáty, no a výdrží vás také rozhodně nesklame. Jako konkurenci bychom mohli zmínit například OnePlus 8T, který se prodává za podobné peníze nebo o trochu dráž, ale najdete u něj 120 Hz OLED panel. No a pokud spíše tíhnete k Samsungu, tak vám rozhodně doporučuji zvážit nákup Samsungu Galaxy S20 FE, protože to je telefon se zvýšenou odolností IP68, trojnásobným teleobjektivem a také 120 Hz OLED displejem. Díky za pozornost, pokud se vám tady toto video líbilo, dejte nám like a odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa na mobilne.cz.